komunistické strany Čech a Moravy Miloslav Ransdorf. Dobrý večer. Pane místopředsedo, vy jste sem přišel sportovat, když se dívám na váš oděv. Já jsem se tak elegantně oblékla a... Aspoň to bude kontrastní, paní redaktorko. Já bych řekla, že by to mohlo být kontrastní. A jinak k tomu vašemu úvodnímu slovu, já na rozdíl od našeho publika se občas politiků bojím. No vidíte, aspoň vidíte, s kým dnes budete mít tu čest. Tak, vy jste napsal... Komunistické hnutí má v této zemi smysl jen tehdy, je-li nástrojem sebeosvobození občanské společnosti a toto sebeosvobození nazýváme systémovou změnou. Tím jste tedy vlastně dal zapravdu vašim odpůrcům a těm, kteří před vámi varují, že chcete změnu tohoto systému. Mohl byste nám tedy teď říct celá jasně, natvrdo, bez servítku. Vy tedy opravdu chcete změnu systému a co máme chápat pod tím sebeosvobozováním? Od čeho? Já si myslím, že lidé by neměli nechávat věci pouze na politicích a že zakořeněný názor v naší zemi, že politika je pouze nějaké svinstvo, se kterým si slušný člověk nemá zadat, že by měl být překonaný a nejlépe tím, když lidé vstoupí do politiky sami. Jinak řečeno, nám nevyhovuje stav, kdy demokracie je redukována jenom na procedury a na to, že jednou jsou za 4 roky pozváni lidé k urnám. My si myslíme, že demokracie by se měla stát prostě životním stylem. No, ano, sázíme ano, tedy ano, na to, aby byla vyvážená zastupitelská demokracie, demokracií samosprávnou. Já bych přímo řekla, vy jste přímo řekl, že stojíte o demokratickou účast občanů a jejich organizací na rozhodování i výkonu moci, a to od pracoviště a místa bydlení. Víte, mě to trochu připomíná zase bývalé domovní důvěrníky a závodní rady. Připomínat vám to může, ale smysl té věci je jiný. Já si myslím, že zkušeností se samosprávu a participací ve světě je dost, od izraelských kibuců až po formy participace, které se praktikují třeba ve skandinávských zemích, ve Švýcarsku, a nebo pokud jde o ekonomickou sféru, tak průnik participačního managementu se datuje od 80. let. To je všechno velmi zajímavé, ale víte, mě jde o tu vaši změnu systému, takže vám jde jenom o to, aby více lidé byli zapojeni do politiky. Jestli to chcete nazvat takto, tak ano. Pak nechápu, proč tomu říkáte změna systému. Tak prosím, první dotaz. Já bych se chtěla zeptat, kdo si myslíte, že naučil lidi v našem národě toho, že se bojí se zapojit do politiky? Já si myslím, že politikové po celém světě, protože politika bohužel, jak se praktikuje ve většině zemí, tak je spojená s manipulací. Pane místopředsedo, pojďme k nám do České republiky. Prosím? Do České republiky pojďme, ne? Do zahraničí. Já si myslím, že nejenom politikové před rokem 89, ale také na tom velký podíl mají ti, kteří vládnou v posledních letech. Chcete reagovat? Já jsem mohla reagovat. Pro boha, právě proto jsme tady, protože jsou tady jiní politici než vy a právě proto, že můžeme reagovat, proto jsme dneska přišli. Že můžeme dávat dotazy a můžeme se ptát, to jsme přece dřív nemohli. Já si to sice tak dobře nepamatuju, ale v roce 1988 jsme se nemohli ptát ještě vůbec na nic. Takže je dobře, že se tady můžeme dneska ptát. Já bych se vás ráda zeptala. Tak se ptejte. Vy jste poměrně vzdělaný člověk, kulturní člověk, a mě by opravdu zajímalo, jaký máte názor na to, jaký vliv měla vaše strana na mezilidské vztahy tady u nás v České republice, protože každý dneska ví, že mezilidské vztahy jsou velice špatné a byly už za komunismu. Myslím si, že velký podíl na tom měla komunistická strana tím, jak zacházela s lidmi a tím, že se nechovala seriózně. Takže váš názor na tohleto, co jste vlastně způsobili a to, co dneska vidíme. Takže otázku známe, prosím. Takže já nechci dělat advokáta minulému režimu. Rozhodně nechci dělat advokáta, protože systém byrokratické šikany nikdo nechce obnovovat. Ale myslíte si, že dneska jsou ty mezilidské vztahy lepší, než byly? Ale přece jenom nikdo dnes není persekuován za jiný politický názor. Opakuji, není slyšet, že přece jen, pane místopředsedo, přiznejme si, že dnes nikdo není persekuován za jiný politický názor.
Tak to není tak úplně pravda. Existují také političtí vězni v minulých letech. Mohl byste jmenovat tedy? Můžu jmenovat například pan Hoyer, bývalý ministr, pan Capone, bývalý ministr. Nic jim nebylo prokázáno a do dneška se nedočkali omluvy. To je také projev demokracie v naší zemi. Prosím, máte mikrofon? Kde je tady mikrofon? Tam, prosím. Prosím. Ptejte. Pane místopředsedo, nebo soudruhu místopředsedo, jak je možné, že vaše strana se nedokázala ještě vyrovnat z minulosti? Já jsem nikde neslyšel, že byste se omluvili, nebo že byste vyslovili politování nad tím, že jste třeba zabili generála Piku, Miladu Horákovou, anebo štábního kapitána Nechanskýho. Já jsem neslyšel, že byste vyslovili nesouhlas k příchodu sovětských vojsk před 30 lety do naší republiky. A ani jste se nevyjádřili k takzvanému normalizačnímu režimu, který byl v naprostým rozporu s lidskými právy. A pak bych vám chtěl ještě říct, navíc jsou tady koncentrační tábory, které vaše předchůdkyně, když teda vy nejste už komunistická strana Československa, zavedla třeba na Jáchymovsku a jinde. A já bych vám přál, abyste se šel podívat do muzea v Jáchymově. Byl byste otřesený, kdybyste viděl tam ležet zastřelenou mladou ženu na betonu. Takže prý děkujeme, prosím vás, když takhle. Jestliže se nemůžete vyjádřit za vaší stranu, tak se vyjádřete za sebe, jestli jste toho schopen. Děkuji. Tak já samozřejmě, že jsem schopen se vyjádřit a... Můžete mě nechat domluvit? Prosím, uklidněme se. Můžu mluvit? Ano, prosím. Tak samozřejmě jsem schopen se vyjádřit za svou osobu a dělal jsem to vždycky po celý život. Tomu jsem nepotřeboval jaksi listopad 89. Ale chci říct, že já nemohu za to, že asi málo čtete noviny, protože už v roce 1989, již nepočítám rehabilitační kroky, které byly udělány v 60. letech, Barnabitky a podobně, tak už v roce 89 jsme velice důrazně odsoudili nejenom tedy to, co se stalo, to porušování zákonnosti v 50. letech, je to v usneseních mimořádného sjezdu z prosince 89, ale také invazi, která se uskutečnila v srpnu 68. A důvod je prostý, protože jenom barbar řeší politické problémy vojenskými prostředky. Čili toto je můj názor a je to i názor strany, kterou tady zastupuju. Pane místopředsedo, ještě k této věci, pokud budou dotazy ještě tohoto typu, tak jenom připomínám, že dnes je spousta problémů jiných. A jestliže to platí jako třeba při řízení automobilu, když se někdo neustále dívá do zpětného zrcátka a nevnímá to, co je před ním, tak zpravidla nabourá. Pozor, aby se nám to nestalo. Ten, kdo... Pane místopředsedo... Pane místopředsedo, vy jste prohlásil, že by nebylo čestné tvářit se, že nejste komunisté, když komunisté jste. Mě by tedy zajímalo, byli také komunisté podle vás, a co jim říkáte, pan Husák, Brežněv, Stalin, Gottwald? A byl křesťan Torquemada? Ne, já se vás ptám, já pan říkám, Stalin, pan Štěpán, byli komunisté, vy říkáte, že jste komunisté. Víte, abychom měli jasno tedy ten rozdíl. Myšlenka... Paní Jilková, odpusťte si demagogii. Já vím, že to nesedí vlastně... Protože jsou křesťané jednoho typu, jsou křesťané jiného typu, jsou i konzervativci jiného typu. Já mám pocit, že tu demagogii teď používáte vy. Ne. Tak prosím, myšlenka nemůže za ty, kteří tu myšlenku zneužívají. Dobrý večer, já bych se chtěl pane Ransdorfe zeptat. Proč teda ještě pořád komunistická strana, když z toho marxismu už v té straně asi moc nezbylo, když z toho nezbylo hlavně to, co teda bylo takový tradiční, a to byla revoluce, revoluční změna a takovéhle věci. Proč se trváváte na tým názvu komunistická strana? To je prosté, protože komunismus je chápán u našich otců zakladatelů jako samosprávná společnost. A nám o samosprávnou společnost jde.
ale přesto, já bych chtěl reagovat. Můžu reagovat? Já bych se chtěl zeptat, ale ještě takhle. Přece jenom tak, jak tamhle předřečník něco řekl, byla tady nějaká doba, byly tady nějaký deformace, byly tady takovýhle věci a u většiny lidí, nebo u dost lidí, to má určitý takový imperativní nádech, tahle komunistická strana, komunismus a takovýhle věci. Já bych řekl... I přesto si myslíte, že je na tom potřeba setrvat a i přesto si myslíte, že tahle strana má šanci pokračovat dál a přežít. Papež Jan 23. Nechte mě domluvit. Ne, prosím, nechme domluvit. Pan místopředseda je hostem kotle, přijal pozvání, nechte ho tedy hovořit. Takže prosím. Papež Jan 23. se nevyrovnal se strašnými zátěžemi minulosti katolické církve tím, že by ji zrušil nebo přejmenoval, ale tím, že ji přizpůsobil dnešku. Hnutí Aggiornamenta, které probíhalo v 60. letech, vyústilo v závěrech Vatikánského koncilu, druhého Vatikánského koncilu a myslím si, že jeho věc se mu povedla. Není důvod, proč by zátěž minulosti se měla překonávat tím, že se budeme tvářit, že ta minulost není. Prosím. Prosím. Dobrý den, já bych se vás ráda zeptala, co říkáte na Štěpána a jeho družinu, jestli s ním souhlasíte. A za druhý bych se vás ráda zeptala, proč, když jste tady 40 let působili a jak je vidět velice špatně, proč se stále do té politiky hrnete. To je všechno. Tak. To jsou dvě otázky, tak pěkně po pořadě. Za prvé, já si myslím, že pan Štěpán víceméně se přiklání k té minulosti, takže má blízko k těm, kteří kladou ty dotazy, které se týkají 50. let. To je mentalita opravdu lidí zahleděných do minulosti. Dneska veřejnost zajímá opravdu už něco jiného. A za druhé, pokud jde o těch 40 let, to je záležitost historiků, to je stejná historie dneska jako první republika nebo habsburská monarchie a já si myslím, že na historicích je, aby posoudili, v čem to bylo dobré a v čem to bylo špatné. Rozhodně ten obraz není jenom černý a není také jenom nějaký bílý a je třeba vidět, co v té době bylo dobré a co bylo špatné. To, co bylo špatné, bylo to, že socialismus byl okraden o dimenzi lidských práv. A to dobré bylo to, že tady existovala poměrně solidně garantovaná práva sociální, kulturní. Tak, prosím. Dobrý večer, pane poslanče. Prosím. Vy jste chtěl budoucnost. Já vám jít... Takhle, aha, vy jste chtěl budoucnost. 29. prosince příštího roku budou promlčeny zločiny komunismu z let 48 až 89. Vy jako poslanec žádám vás, abyste inicioval návrh zákona, že tyto zločiny nikdy nebudou promlčeny. A tady se má tázat, tam se vás, uděláte to nebo ne? Nikdy jsem se neprohřešil proti zásadám československého, pak českého právního řádu. A trvám na tom, aby vina, pokud byla individuálně posouzena a jestliže existuje, aby byla spravedlivě potrestána. Nikdo by neměl uhýbat od cesty práva. Pane poslanče, odpověděl na tu otázku. Nacistické zločiny se soudí i po 50 letech. Tady nebyl čas a myslím, že ani politická vůle, aby všichni byli potrestaní. Podívejte se, jak je možný, aby dneska třeba pan doktor Čalfa měl kufři, který stojí 80 tisíc, panže ze pštrosí kůže, aby váš kolega Mohorita chtěl koupit za 40 milionů. To jsou členové naší strany. Ale byli. Dovolíte. Byli. A já vám říkám, prodlužte, zakažte, aby byly ty zločiny promlčeny a my se o ně postaráme postupně. Teď už je tam jiný minister spravedlnosti. Promiňte, pana. Já jenom na to budu reagovat. Ano. Jsem to snad já, kdo udělal s Mariana Čalfy svého právního poradce. Byl to prezident republiky. Tak jestliže prezident republiky udělal Mariana Čalfu svým právním poradcem, tak
tato divadelka ale prostě nemají smysl. Abychom odpověděli, budete navrhovat tedy zákon, aby tyto činy nebyly promlčeny? Jsme proti uplatňování principu kolektivní viny. Každá vina, ať je posouzená individuálně, a jestliže existuje, ať je individuálně potrestaná. No, ale... Prosím. Večer, pane místopředsedo, jste filozof a proto si neodpustím paradoxní... Mladý muž. Dobrý večer. Jste filozof a proto si neodpustím paradoxní, pro mnohé, možná i morální názor, protože já si myslím, že všechno tak koluje, i dějiny lidstva v České republice a proto si představuji situaci, kdy se komunistická strana dostane do vlády a mě by zajímalo, jaké konkrétní opatření učiní například v právní, ekonomické či sociální oblasti. Takže já si myslím, že to je pravá otázka, která by tady měla mít přednost. A tak, protože nemáme teda čas na přednášky, tak řeknu, čím bychom začali. Opatřeními na oživení podnikové sféry. Tam je zakopaný pes, protože lidi čekali, že reforma přinese zlepšení výkonu ekonomiky a jestliže tedy se nezvýšila ani kapitálová pozice podniků, ani jejich výkonnost, tak samozřejmě nemůže úspěchu reformy být ani řeči. Tam pane bychom začali... Pane místopředsedo, já bych třeba za vás teda odpověděla, aby jsme to uspíšili. Vy navrhujete například realizaci práva na práci, právo na bydlení. Je to špatné? No, moment, to jsou všechno líbivé věci. Zkrátit pracovní dobu, prodloužit dovolenou, zmrazit ceny. Mít tady bytovou rezervu. Jsme ceny ano, dočasně, kde, jako selektivní kde, ano, cenové ale, moratorium, které konec konců náš ano, zákon ale umožňuje. Kde na to všechno chcete vzít peníze? To je podstatné. Jestli dovolíte, samozřejmě by to byla věc na ekonomickou přednášku, ale první krok, aby vůbec to mohlo být nastartováno, který by se musel udělat, je zásadní revize rozpočtu. A při té revizi rozpočtu by se sáhlo na úsporné kroky ve státní správě. No, bylo by nutné pročistit... To. Paní redaktorko, vy nevíte, že na státní správu se dneska dává 3x až 5x víc, než tomu bylo před 8 lety? To je, myslím, věc, která by byla velice důležitá. Jsou tady, když se podíváte na jednotlivé kapitoly, jsou tady možnosti, jak ušetřit. Třeba v takovém zdravotnictví pouhá konverze lůžkového fondu by byla schopná ušetřit 15 až 20 miliard korun. Nebo změnou lékové politiky je možné, aby získal státní rozpočet 6 až 9 miliard korun. Bylo by možné detailně probírat jednotlivé věci, jednotlivé rezorty. Například, když si vezmete obranu, která je v dezolátním stavu, tak i tam jsou rezervy. Například dřív, když si armáda tu techniku opravovala sama, měla dílny, aby mohla opravovat tu techniku, tak to stálo méně než dneska, když se to zadává firmám. Dneska to stojí podle některých šetření až 15x tolik. Já se jenom zeptám, poradíte tedy vládě, současné vládě, která hledá peníze, kde může? Když bude sociální demokracie stát, o naši radu rádi ji poskytneme. Takže kdo, další, kdo má dotaz? Prosím. Dovolíte, já v první řadě nesouhlasím s paní Bílkovou. Jílkovou, že ano. By byli komunisti v poloilegalitě, protože každý víme, že nám bolševici vládnou ekonomicky a tak dále. Pane předsedo, na vás. Já jsem hovořila o KSČM. No víme, že v roce 89 po přidání moci měli komunističtí bosové dvě priority. Informace, peníze, které dali do akciovek, který dělný lid neměl. Jo? No tak teď jsou to velký podnikatele, víme, jak začínal Mohorita. Ta otázka, pokud by se hypoteticky vaše strana dostala k moci, znárodňoval byste svý bývalý soudruhy? Tak mohu odpovědět? Ano, no samozřejmě. Tak samozřejmě, že jsou země, kde se znárodňovalo a znárodňuje. Ale nemyslíme si, že je třeba užívat těchto kroků. Stačí se podívat na privatizaci, tam je lhůta 20 let a ukáže se třeba při revizi té privatizace, že řada
nákupů těch majetků reálně vlastně neproběhla. Ale vy třeba že tedy hovoříte, to vlastně nepřešlo do vlastnictví těch... decentralizaci ekonomických zdrojů moci. Tak to je prosím, co také říkáte, že když že není dobré, když má někdo příliš majetku, tak to třeba decentralizaci takové... ekonomické ano, ano, moci si myslíme představit. Hned vám to vysvětlím, paní redaktorko, a rád. Protože i když se tady hodně mluvilo o občanské společnosti, anebo pan Klaus hovořil o svobodném občanu, fakticky ovšem tady rozhodoval stát. Když se podíváte třeba na okresy, zajdete si na okresní úřady, zjistíte, že je tam i po tom, co odešly pracáky a finanční úřady, že je tam třeba dvakrát, třikrát tolik lidí. A pokud jde o ty finanční toky, ty jsou vlastně jsou kontrolovány převážně státem. I v roce 96 došlo ke změně vlastně těch pravidel rozdělování financí v neprospěch obcí. My chceme, aby vlastně tady existovaly ty finanční toky rovnoměrně rozdělené tedy na tu ústřední moc, na regiony, na okresy, na obce. To je věc, která, myslím, existuje docela dobře propracovaná například ve Švýcarsku. Dobrý večer. Zločinnost vaší komunistické strany, ne KSČM, ale komunistů teda. Vy jste před chvilkou řekl, že vaši tatíci a tak dále, co zakládali komunistickou stranu, tady tam tomu pánovi se odpovídal, jo? Ale zapomněli jste říct, že to byli zločinci, víte? Ty Karel vaši tátové, ty vaši... Karel Marx byl zločinec podle vás? Karel Marx, Gottwald byl zločinec, ten podepsal 850 ortelů v 48. roce, víte? A nechal popravit Horákovou, jo? Viděli jste bicí komando USTB, který pracovalo pro vás, jo? Pracovalo pro vás, jo? Bicí komanda, země hrčela krev ze všech uší, očí a tuhleto, když jsem byl po křížovým výslechu na první zprávě STB v Plzni za 1. červen 1953, víte? To vy jste ještě byl malý chlapec a nosil jste kalhoty s nápisem Nazdar a dneska nám tady chcete dávat rozumy. To se styďte! To se styďte! Já, buďte rád, že je demokracie! Buďte rád, že je demokracie! Kdyby byli platili vaše zákony, tak jste tady dneska nebyli ani ta vaše mezpocha komunistická. To si pamatujte, jo? A navíc ještě vám řeknu jednu věc. Moment, paní Jilková. Vy jste mluvili o vydrancování naší země, že pan Klaus nechal normálně vyvést tamhle cement a tamhle nějaký dříví. Vzpomeňte si, kolik vy jste, vaši tatíci, nechali vydrancovat naše uranové doly. Za 830 miliard dolarů jste vydrancovali uran. Víte? Styďte se! A já bych s váma, paní Jilková, počkejte, já bych s váma, tak bych s té ostudou zbalil kabát a držel hubu. Vy máte v tomto státě právo akorát držet hubu. Tak. Já lituju. Tak. Tak prosím, nechme odpovědět. Lituju, stává se to někomu třeba ve 30, někomu v 50, někomu v 80, ale pro pohled... Pro ten pohled na minulost se zatemní pohled na přítomnost a ztratí prostě vnímání reality. To se stalo vám a já musím odpovědět na to, co jste říkal. Za prvé, pokud je o Gottwalda, jsou to jakoby dvě různé osoby. Jestliže bránil zaměstnanost ve 30. letech, bránil republiku v roce 38, usiloval o obnovení Československa, obhajoval program z roku 46, byly to dobré věci. Jestliže podepsal rozsudky u politických procesů, to je věc, která je neomluvitelná a nikdo ji hájit prostě nemůže. To je... A celkově Gottwalda hodnotíte jak? Nechte mě domluvit. Jako zločince? Já jsem prostě říkal, je to záležitost, jak hodnotíte Gottwalda? Pro historiky a já jako historik vidím jeho osobu přísně s ohledem právě na tu poslední fázi jeho života. Ta znehodnotila do značné míry to, co dělala předtím. Ale pokud jde o tu devastaci země, vážený pane, nikdy nebyly přetěžby dřeva tak velké jako teď a já nemůžu za to, že v této zemi se vyváží 15x tolik dřeva oproti roku 89, 25x tolik písku a 30x tolik kamene. Takže si srovnejte čísla. Prosím.
Ano. Pane místopředsedo, mám takový dotaz. Prosím, ticho. Proč vaše vedení odmítá účast na konventech komunistů? Neslyšeli jsme vás. Proč vaše vedení odmítá účast na konventech komunistů? Jejich cílem je sjednocení komunistického hnutí v České republice. Případně máte nějaké obavy z jednoty komunistů v této republice? Jelikož hnutí je nejednotné. Když se o to víte, děkuji. Já si myslím, že kvůli tomu, že ignorujeme nápady 500 lidí ze Štěpánovy strany, to ještě neznamená, že hnutí v naší zemi je nejednotné a platí to, co jsem říkal. Štěpánova strana je nostalgický spolek zahleděný do minulosti. Tak prosím. Ano. Pane místopředsedo, já bych se vás chtěl zeptat, kolik vaše spravedlivá strana, která má nepochybně obrovské majetky z minula, přispěla na záplavy ve východních Čechách? Tak pokud jde o záplavy ve východních Čechách, tady se nerozbělo zatím nic, ale pokud jde o záplavy v minulém roce na Moravě, tak byli jsme strana, která přispěla nejvíc a naprosto konkrétně. A to je třeba říct, pokud mám poslední číslo, tak jsme dávali jako myslím, ze sbírek členů a ze stranické pokladny v minulém roce asi mezi 3,5 až 4 miliony korun. A pokud jde o ty finance strany, nemyslím si, že jsme bohatá strana, jsme ale strana, která nemá žádné dluhy. Já bych se vás chtěla zeptat, já bydlím ve Skurově nad Bělou a jsme vytopeni, jestli přidáte něco na ty záplavy, jako vaše strana. Teď se bude scházet výkonný výbor a tu záležitost posoudíme. Budeme se snažit postupovat podobně, jako v minulém roce, když byly záplavy na Moravě, když jsme zjistili, že spousta prostředků se vlastně ztratila přes různé nadace, tak jsme postupovali tak, že byly dávány naprosto adresně, prostě na místo do vesnic, které byly postiženy, třeba Holčovice nebo Troubky a podobně, aby si to vzali ti lidé sami, aby rozhodli o tom, jak budou ty prostředky využity. Děkujeme vám. Vypadáte tak chudě, že bych řekl, že jste na poslední korunu. Děkujeme. Prosím. Já bych se vás chtěl zeptat. Tady. Já jsem se vás chtěl zeptat, vy jste před chvilkou říkal, že na tom systému, co tady byl do roku 89, nebylo jenom všechno špatný. Ale já nevím, podle mě systém, který dovolí, že umře člověk, nebo je popravený člověk, který s ním nesouhlasí, je největší svinstvo. A mělo by se udělat všechno možné pro to, aby se tady už nikdy neukázal. Nechci dělat v minulosti advokáta. Konec konců, ale je to záležitost historiků, aby posoudili, jaké to bylo. Třeba Richard Estes, americký sociolog, který se zabýval fungováním jednotlivých systémů, říkal, že v tom indexu sociálního progresu Československo před rokem 89 mělo tuším 71, a Spojené státy 76, Izrael třeba 62. Jenom si říct vaše názory. Ano, já, když dovolíte, tak já se k tomu vyjádřím. Myslím si, že je špatné, když je promarněn jakýkoliv nevinný život. To se v 50. letech dělo bohužel na obou stranách, byla to doba kolektivního šílenství a nemělo by se to opakovat, ale myslím si, že stejně špatné je i dneska, když jestliže tehdy 178 lidí zahynulo v politických procesech, když u nás bylo zbytečně promarněno přes 300 životů ve vraždách. A kdybyste měl odpovědět podle vás, pane místopředsedo, kdy bylo líp, před 10 lety nebo teď? Tuhle otázku mi položila jedna slovenská novinářka. Jestli ten svět dneska je lepší než tehdy, který byl lepší? Já říkám, ta otázka je špatně položená. Nemá smysl se ptát, jestli ten svět byl lepší tehdy nebo lepší teď. Prostě ten svět je jiný. Je jiný, no, ten manévrovací vás, prostor je jiný. Bylo to tehdy lepší nebo je to lepší teď? Já kdybyste říkám, raději žil? Já bych nejraději zkombinoval výhody obou. Já bych lidem nejraději dopřál, aby měli sociální jistoty, aby každý mohl dostat vzdělání zadarmo. A zároveň bych chtěl, aby byla co nejširší nabídka, tak říkajíc, občanských práv. Pane místopředsedo, tady.
Já bych navázal na ty neblaze proslulý politický vraždy. Cesta. Teď jste říkal i o vraždách, které se staly v současnosti, ale zajímalo mě ještě, kdo ponese zodpovědnost za sebevraždy, které se teďka prakticky staly z důvodu neutěšených životních situací. Mám dojem, že to jsou taky politické vraždy, ovšem tady má vláda čistý ruce. Kdo za to ponese zodpovědnost? Já si myslím, že tu otázku si musí občané odpovědět sami. Jestli jakou má hodnotu stát, který se nestará o to, jaká bude výchozí základna mladých rodin, které mají ty rodiny zakládat, který se nestará o to, jestli občan je bezpečný na ulicích, anebo jestli bude mít rodina dostatek prostředků, aby svým dětem mohla zaručit vzdělání. Ne, prosím, hlásí se vás hodně, tam prosím je dotaz, prosím. Bohužel čas běží. Jo, děkuji. Já jsem se vás chtěl zeptat jednu věc. Je to sice zajímavé, jak se z toho snažíte tady trošku vykroutit, přímý otázky. Prosím vás, já jsem generace, pane Vanzor, který jsem zažil, 68. rozhlas, všechno. Jak je možný, že tolik lidí bylo zavřených, zabitých, zničený rodiny, kompletně a vy vůbec nemáte zájem na to ty lidi potrestat, jak je možný, že ty lidi dál fungujou. Ale přímo k tomu odpovězte. Mezi váma je tam raky lidí, mezi váma. Pane, já mám snad v rukou soudy, já spravuju ministerstvo spravedlnosti, já řídím tuhletu zemi. Tak prosím. Dobrý večer, pane místopředsedo. Chtěl jsem se vás zeptat na tohleto. Když jsem slýchával, že komunista z přesvědčení je blázen a další komunista, že jsou pouze dva druhy. Jeden je blázen, ten je z přesvědčení a druhý je prospěchář. Znáte vy ještě nějakou jinou skupinu? Paní Jelková, jistě uznáte, že na každou hloupost nemusím odpovídat. Prosím. Říkám, na každou hloupost nemusím odpovědět. To je vaše odpověď. To je moje odpověď. Tak, vážení, já bych to ráda posunula, prosím, uklidněte se, já bych to ráda posunula trochu dál, abychom se pořád netočili dokola, nebo je vidět, že pan místopředseda, jak si má pocit, že na tyto otázky minulosti již odpověděl. Vy jste řekl, že po volbách vliv vaší strany vzrostl a že podle vás bude neustále stoupat. Také jste řekl, že sociální demokracie o splnění svých předvolebních slibů může jen snít. Znamená to, že vy počítáte s tím, že se pro sociální demokracii stanete nepostradatelní, že vlastně sociální demokracie s vámi bude muset spolupracovat, aby své návrhy prosadila a byly již signály, že ona by navázala s vámi nějakou spolupráci. Tak od roku 96 v českém parlamentu jedná každý s každým, to je myslím dobré, ale já bych neomezoval právě vliv strany na to, do jaké míry se komunikuje s jednotlivými stranami. Já bych... Ale zde jde o zákony, že vlastně sociální demokracie bude muset vás získat, ale bude chtít něco jistě prosadit. Paní Jilková... A tím budete ovlivňovat to dění. Samozřejmě, že bude sociální demokracie muset lobovat napříč všemi politickými stranami a konec konců i premiér Zeman to zdůrazňoval opakovaně, ale já bych neomezoval politickou scénu jenom na politické strany. Politická scéna, to by měly být především občané. A o komunikaci s občany nám jde. Ovšem občanů se týkají právě zákony, které se tvoří v tom parlamentu. Prosím, dotaz. Nemáte mikrofon, tady, prosím. Já mám takový dotaz. Mikrofon. Je ideologie vaší strany založená na učení marxismu a leninismu? Nebo napíšete nové spisy pro novou dobu? Napsal jsem a vydal jsem nové čtení Marxe. Pokus o novou interpretaci Marxe. Tak prosím, ptejte se. Dobrý večer, pane místopředsedo. Co říkáte tomu výroku Miloše Zemana, když srovnával sudetoněmecký Landsmannschaft s komunistickou stranou Čech a Moravy a republikány? A potom následně ta kritika, například Helmuta Kohla a podobně. Tak zaprvé ten výrok byl pojat úplně jinak, než jak na něj reagovala německá strana. Ovšem na druhé straně, já si myslím, tedy když komentujeme výrok pana Zemana, že je zbytečné dráždit křestýše bosou nohou, jak se říká,
a dnes je v Německu před volbami. Ale tady jde, promiňte, on čas běží, tady jde spíš o to, že vyvolalo velice nepříjemnou reakci to, že sudetští Němci byli postaveni vedle vás a republikáni, to znamená, že vy stále nejste chápáni jako demokratická strana. To je řečeno jinak. Pan Zeman mluvil o tom, že sudetští Němci byli proti česko-německé deklaraci a že také KSČM byla proti česko-německé deklaraci. Zaprvé je to třeba upřesnit tím, že také 19 sociálních demokratů hlasovalo proti česko-německé deklaraci, takže ať se pan Zeman podívá do vlastních řad. A za druhé tedy v té reakci, Němců jde o dvě věci. Za prvé o německé volby, které budou v září, a za druhé o Benešovy dekrety. A tady bych byl velice ostražitý. Ta česko-německá deklarace měla řadu formálních vad i obsahových vad, které se dnes naprosto prokazují. Tak ale to už odbočujeme někam jinam, prosím. Chtěla zeptat, vy máte spoustu knih, jste sečtělej člověk, zajímalo by mě, jestli taky máte dostatečné množství kabátů, až tu vaši stranu zakážou, který převlečete. Paní, vidíte tady, že tady žádný kabát nemám. Tak tričko to nevadí. Ale já nepatřím k těm, kteří převlékají kabát, jestli hledáte tyhle lidi, budete pracovat ty jsou v ilegalitě? Strana, ty jsou v jiných stranách. Bude vaše strana pracovat, nebo vy konkrétně budete, zůstanete v ilegalitě, až zakážou komunistickou stranu? A proč by měla být zakázána, když respektuje ústavní a právní pořádek této země? Máme demokracii, ptám se na to, co mě napadlo. Prosím. Mezi sliby KSČM je bezplatné školství a zdravotnictví, valorizace mezd a důchodu, větší sociální dávky, větší dotace, nižší nezaměstnost a tak dále. Nutné 100 miliardy má zajistit nevstupování do NATO, zdanění z bohatýku a tak dále. Teďka otázka. Vážně si myslíte, že důvody vaší politické izolace jsou spiknutí a ne obavy ze zničení ekonomiky snahou uskutečnit tyto silně populistické sliby? Nevím, proč se snaha o prosperitu této země jako celku i jednotlivých občanů nazývá populismem. To opravdu nevím. Ale jenom chci říct, že nám jde o to, aby konečně ekonomika začala fungovat, aby se rozjeli podniky a jde nám také o to, aby se odblokovaly zábrany, které se týkají motivace lidí. Ale otázka byla o tom, že je to asi nereálné. Ne, tyto věci, které jsou v našem programu, jsou velice reálné. A pokud jde o politickou scénu, která u nás existuje, ona se velmi bojí konkurence. Taková strana pana Luxe, no teď je to strana jednoho muže, ona se bojí normální takže, konkurence. Takže to bylo poslední slovo. Já vám děkuji, kotel skončil. Děkuji i panu místopředsedovi. Myslím, že byl dobrým soupeřem. Vám také děkuji. Milí diváci, loučím se i s vámi. Příští týden tady bude předseda KDU-ČSL Josef Lux. Takže pokud máte na něj různé názory, chcete mu říct do očí, co si o něm myslíte, zavolejte, přihlaste se do kotle a protože, jak jsem už jednou řekla, jste pohodlní, posíláme pro vás autobusy. Tentokrát to bude autobus z Hradce Králové. Já se na vás moc těším za týden. Naschledanou.